A ten způsob, jaký jsem k tomu přistoupil, bylo právě zamyslet se nad tím, jestli se oba ty prostory, jestli tak slouží a jestli nadále tak mají sloužit podle toho, jak se jmenují. A dosil jsem závěru, že ne. A zejména u Elsnicova náměstí, kde jakoby globálně, když se podívám na tu situaci, tak vidím jakoby tu budoucnost, tu příležitost v tom charakteru, který je okolo toho zámku a vlastně toho podzámčí, čili vlastně v této části, která je vymezená tou Rokytkou a Zemplovou ulicí, navrhuji tu Rokytku odkrýt a protáhnu tam svahovou úpravou vlastně to předpolí toho zámku a zvětšit mu tak ten jeho rádius, tím pádem tady by vzniklo nádřeží. Když to naopak tady, kde je náměstí doktora Holého, tak využívám toho, že je vlastně v rámci té blokové struktury prázdné a v čele toho náměstí je, když poněkud nevzhledný, tak je tam supermarket, který si myslím, že je tam správně a funguje. A vlastně dneska funguje jako atraktor pohybu těch lidí, je to prostě cíl. A mou snahou bylo tadyhle to náměstí skutečně potvrdit jako náměstí a vlastně jakoby protáhnout ty aktivity, které generuje ten supermarket, to znamená komerční aktivity do toho náměstí. Tadyhle to je výsledná situace, kde tedy zámek předpolí zámku se posunul, je odkrytá Rokytka na místě zatáčky od Stářové ulice vznikla alej, která navazuje dále na už existující alej podél Rokytky. A náměstí doktora Holého stává pevným náměstím, kde ta zeleň nastupuje na severozápadní část, kde navazuje na zeleň kolem Rokytky. A náměstí je definováno a lemováno skupinou věžových staveb, kterých je ukryto zázemí pro trhy a pro aktivity, které se tam můžou konat. To je různá forma trhu, protože je to tak vlastně splněno. Mezi ty jednotlivé stavby se dají pnout různou formou mobilní zastřešení. Vždycky v té spodní části jsou toalety nebo sklad pro to, aby když se tam něco pořádá, tak vlastní zkušenosti je dobré, když ty věci na tom místě jsou dostupné a nemusí se to zajímat. Je tam možné pnout plátno pro letní kino, anebo potom konkrétně ty farmářské tady. Tady je schéma, krásově je řešení těch jednotlivých stavbiček. Ty stavby jsou řešeny takto, je to kombinace betonu a dřeva, aby zaprvé byly transparentní, aby to nebyl pevný monolit prázdný. A potom je tam to dřevo, aby v zimě, když je to všude opadané, tak tam zůstala nějaká jakoby barva, aby to nebylo jakoby kamenné. Tady vidíme tu celkovou situaci a dostáváme se k vlastnímu bytovému domu. U toho bytového domu jsem se rozhodl navazovat na ten systém, který tady započala základní škola, která tady kouká tím svými neukončenými štíty. A já jsem se rozhodl na tyto štíty navázat kompaktní stavbou, která drží uliční čáru a směrem Rokytce vstupuje, zastavuje se o tu Rokytku. A tím jsem dospěl k tomu, že navázat na ty štíty, jsem začal rozpracovat koncept Pavlačového domu, který logicky mi umožní umístit vlastně dvě řady bytů se společným dvorem. A vlastně osazeno komunikacemi, aby byly přístupné vlastně z dvou stran kvůli požáru a tak, jsem se rozhodl, že potom ty komunikace jakoby propíšu na fasádu, čímž vlastně tvořím figuru toho domu. Čili ta figura toho domu je potom tvořena tím městským uspořádáním. No a na poslední řadě vlastně ta dozera, nebo ten dvůr je široký 12 metrů, takže aby to nebyly jenom čistě povlačové dispozice, tak v tom širším traktu jsem ve vyšších patrech vymyslel dispozice, které jdou přes tu pavlač a ty byty potom mají
obytné místnosti i do toho dvora. Jinak ta šířka těch traktů vychází z dialogu s uspořádáním podzemní garáží, které proběhlo několikrát a nakonec se. Chtěl jsem do toho území vstoupit s tradičním solidním domem. Ten dům přejímá estetiku z toho domu, na který navazuje, té základní školy. Čili ta fasáda je strukturovaná osáží, má to má sokl a z těch důvodů vlastně doplnění o věřím si. A tady se popisují ty vnitřní komunikace, které pomáhají té figuře se jednak vyrovnat s tou fasádou sousední. A pak jakoby propisují to, že nejde o starý dům, že to je vynovný. Ten dům má dva vstupy ze Zenklovy ulice, vynovný potom z vězení do garáže. Ten důvod tady toho vstupu je, že, nebo toho řešení toho vstupu je, že ten pozemek se tady považuje o metr a půl směrem k nám. Tím pádem tady je nutné vyrovnat výškový rozdíl pro ten vnitřní dvůr. A tohle je právě to, co následuje po tom vstupu. Čili tohle je to předpolí každého bytu, je ten společný dvůr se zelení. Tady vlastně stoupáme výš, tady je vidět ta část, která má ty byty řešené i směrem do dvora. Ta pravá část je právě striktní pavlač, to znamená, že tam jsou okna do kuchyní a do servisních prostor. Tím pádem tato část má potom větší soukromí, nekouká si to přímo do sebe. Tady to druhé schodištové jádro, taky venkovní, kde tady vám se jakoby treláž, která v místě, kde se to blíží v té fasádě. Tohle je pohled na druhou stranu, kde způsobem toho domu bylo potom, tím, že ten dvůr je relativně úzký, tak ho jakoby na každou stranu propojit úhledem, který jakoby dává tomu dvoru nějakou vyšší kvalitu. A v těch místech se nachází společné prostory pro nájemníky. Tady mám se ještě pohled do prototypy. Tady je potom ta vlastní struktura, kde je to striktně jsem vymyslel modulový systém, který je na 8-10 rozpon kvůli garáži a ty byty potom pracují s půl modulem, nebo se dělí na půl moduly, takže tam vzniká škála bytů od 1 plus 1, 41 metrů čtverečních až po velké 4KK 100 metrové. Tady mám se jenom na ukázku vlastně tam asi 9 typů bytů a některé typy. Tady mám jsem jenom vybral například i tady taková kozonka 1 plus 1 40 metrů čtvereční. Ty byty jsou řešeny, aby měly určitý komfort. Jakoby bylo to, ty míry jsou lehce nadprůměrné, co se týče určitě počtu těch místností, ale to místo se tam nestrací na nějakých vysokých prostorech. Vždycky to má komory. Tyhle jsou položnicové 3KK, každý ten pokoj má potom svoji malou koupelnu a technickou místnost, nebo mezonet. Tady to potom funguje, vidíte, jak to funguje v stavebním trhu, kde teda tady je ta širší část, která kouká do dvora, tady je striktní pavlač, jednopatro podzemní garáží, tady je potom vidět, znamená vstup, který je věc podzemní garáží, dvě jádra propsané, 38 stání z toho dva invalidé, doplněno o expertní prostory, expertní buňky. Tady je to půdorys toho parteru, kde teda je vstup ze Zenklovy ulice. Tady je ta vyrovnávací rampa a potom tady v tom přízemí jedou ty byty menší. No a těch jsou barterovky třeba pro ty seniory, to je 1 plus 1. A pak vlastně v těch jednotlivých patrech se potom dá kombinovat a přehazovat ty jednotlivé typy. Do těch spodních jsem ještě na těch srednou stěl mezonety. Tady končí. A pak vlastně je to jakoby na tom mixu, že tím, že jakoby držený ten modul, tak by bylo možné to přehazovat. Já jsem zvolil nějaký mix, který byl vidět v tom schématu, ale během toho procesu
dostali tam, by bylo relativně snadné to vlastně celý překombinovat na, na jiném místě. A potom v těch vynechaných místech, kde je ten dům snížen, aby se vyrovnal napojením na tu fasádu, tak vlastně zelené terasy nebo nějaká společná terasa. Tady ještě pohledy. Tady je právě třeba vidět, jak to vytváří vlastně to vyrovnání s tou, s tou fasádou. Takže